Jedna z nejnovějších pražských autobusových zastávek na jedné z nejnovějších linek se jmenuje na tykačce. Teda pražských jsme na samém okraji Prahy na Rosické ulici z Vinoře do Přezletic. Linka 386 spolu s touto zastávkou byla zřízena při otevření nového metra a vede právě z Přezletic na nádraží Satalice. Ačkoliv se jedná o nové spojení, pravda je, že linka 386 podobné trase jezdila až do jejího zrušení v roce 2008. Tato zastávka ale tehdy ještě v provozu nebyla, patrně proto, že tu v té době ani nikdo nebydlal. Tomky na východní straně kolem ulice Natykačce pochází z roku 2005 a osídlení druhé strany je ještě o něco mladší. Dokonce se tady ještě staví, když ale tahle lokalita započala svoji výstavu, se zastávkou se moc nepočítalo. Její náznaky se tady objevily až v roce 2013, ale za to pořádně ve směru do Prahy vznikl chodník přímo pro zastávku. od sídliště až ke značce, kde se promění typ obrubníku a pak vedáš na druhý konec zastávky, kde také chodník končí. Druhé nástupiště vychází z vězdu ke garážím a má naprosto vše. Mohutně vydlážený záliv a pečlivě vybudované nástupiště se zábradlím v celé jeho délce. Nástupiště samozřejmě spojuje přechod, což je tu asi nejméně užitečné. Zajímavé také je, že se kromě prostoru zastávky v Rosické ulici vůbec chodník nenachází. A předpokládá se, že pro pěší chůzi využijeme příjemnější průchod mezi domy a vedlejší ulici. Jen je škoda, že jsou sloupky zastávky odfláknuté na červené tyči místo klasického označníku TSK. Popravdě něco mi říká, že s si mohl souviset vztah do pravce linky 386 a správce zastávky. Ale jinak se mi tady líbí. Ještě uvidíme, jak dopadne výstavba u silnice, ale prozatím dávám s radostí 71%.